Vlaštovičko, leď, píseň pro první A a první E. Nejdřív se podíváme na melodii písně. Obsahuje 5 tónů, jako řada dalších. A píseň je zapsaná ve dvoučtvrtečním taktu. Ještě jednou se podíváme. V prvním taktu jsou 4 osminové hodnoty. A problém někdy bývá ten druhý takt, čtvrťová nota a čtvrťová pomlka. Ta se musí dodržet. Já to ukážu. První, druhá, první, druhá a dál zase první, druhá, první, druhá a potom na první do budu dál. Jo, takže zkusím nejdřív s modelem B v C dur a s první slokou. Vlaštovičko, leď, už je na tě čas. Listí žloutné poletuje, po straništích vítr duje, bude brzy mraz. Tak možná jste si všimli, že do té pomlky ještě jednou u toho modelu B ťuknu ukazovák tóniku. Já vám to ukážu ještě jednou v D dur, třeba na druhé sloce. Až napadne sníh kolem našich vrat, až přiletí meluzína, zaletí k nám do komína, budem vzpomínat. Tak pokud do té pomlky dáte ten druhý prst, ten úder na tu druhou čtvrťovou, tak ale potichu, ať to tam neruší. Ukážeme si model C, vracím se do první C dur, nejdřív teda model B, akord, tónika, dominanta. A zase do té pomlky slaboučce zahraju ještě jednu tóniku na tu druhou dobu. Jo? Nemusíte ji tam hrát, ale proto, abyste vydrželi a potom děti, aby vydrželi ten rytmus správný, proto to tam zahraju ještě jednou do té čtvrťové pomlky. Vlaštovičko, leď, už je na tě čas. Listí žloutné poletuje, po straništích vítr duje, bude brzy mraz. A ještě v D dur, akordický doprovod, model C. Až napadne sníh kolem našich vrát.